Nastraszył, to wszystko pokorne się, nie? Te plechowe to same rozbije. Uwaga na skały. Kamik taki twardy mi się sami potopić. Nie wiem, jak potopić. Ale mamy tutaj plawacza. Ticho. Witam na jezierku, na jeziorku, tutaj u nas. Przewoźników z Lisabona w Baśkiem Skalnym Jezierku. Pięknie Was tady witam. A witam Was na palubie lodzi, na pokładzie lodzi. Titanic numer 2, dobrý den. Dobrý. Tak už všichni víte, co nás čeká. No. Naše jezírko skalní vzniklo roku 1857. Založil ho baron Ludvík Nádherný z Borčína. Jezírko skalné panstvo povstalo okolo roku 1857 přes barona Nádherného. Má na délku 320 metrů. Jezírko má v dlouhosti 320 metrů. Široké 25 metrů, 25 širokosti. A teď pozor, uvažajte, bo maximálna hlubka, hlubokosti žorka až 300 centimetrů. Napravo port Singapur. Nebudete vyskakovat, pokud vás pan kapitán nepotopí. Tu budete vyšarat, jak vás nepotopíme. Tam do góry vás čeká 500 ladní spod, 500 ladní nahoru. To je naše duál, druhý statek Estonia, kapitán Sergej Nikita Chruščov. Ty máš Chruščov. Dobře, přátelé, v případě katastrofy máme tady ještě jedno takové upozornění. V případě katastrofy Titanicu, plavci skáčou doprava, neplavci se zachrání skokem doleva, abyste si potom ve vodě nepřekáželi. V případku katastrofy proše panstvo, ten ktož umie plývať, vyšarajte proše přes pravom burte. Ktož neumie plývať, vyšarajte proše přes levom burte. Že by sobě potom ve vodě nepřeskázať. Voda z jezírka má velice čarodějskou sílu. Voda z tego jezorka, ta má palcu takovou bardzo magičnou moc. Kto se tej vody jedenkrát napije, będzie do kibla biegać celu. Chcete vyzkoušet možnost probovat, na Moravě pijou slivovicu, my máme sračkovicu. A to už je vodník Česilko, na pravé straně vodník Šuvárek, velmi vynervovaný. No, červené bulvy od marihuány. A tady to je jeho ženská Božena Česilková, Boženka Šuvárková, dalej na právo. No, ta má modré bulvy, německé bulvy, to od metanolu a denaturátu, alkoholičkou. No. To maličké vedle synek Pepíček, synek Juzek, též alkoholík. Jednoho ko má po mamě, druhé po tatovi. Rodina patologická. Dále na právo ten tváře, to je duch našich skal, důr. A teďka všechno v pravé straně. To je Borůvková hora, přátelé. Hora Jagodová v pravé straně. Jeden raz to byly Borůvky Jagody, velké duže, jako pomeranče. Ale to bílo po černobílu, takhle velké Borůvky. A toto paní Něskretí, to není krtek, to je Ťukan Vysokogórský. Ťukan skalní, Riko se nazývá. No. Na levé straně míme Havajské ostrovky a máme tady bobra skalní, to poslední bobr v rezervaci. Ostatní to je ščur, to je ščur, to je bubr vysokogurský, a potom krokodilové, krokoši. Včera je byl jeden, dneska čišají se dva. Dám si pětky od Větnamců. Dále, co tu máme dále? Tento ostrůvek se nazývá Ostrov Trpasličků. To je spíš pak krásnou lůdkou. Mají tam taky restaurant u Švejka. Mají tam všechno také malinká, tady mají mikrofitky, mikrohranolky. Mikro kebab, mikro hamburgery, ale ceny makro. A teď pozor, ale. Pozor. První kritický bod před námi. O matko,
O córko, krytyczne miejsce, Gibraltar, gibraltarska łzina, przyjaciele. Mamy do miejsca straszne tragedie. Dzisiaj rozkładała nasze první lot Titanic číslo 1, za chwilę uvidíte, co w nich było. Uważajcie, tutaj zatonęł nasz pierwszy statek Titanic numer 1. Přátelé, pozor na ruce, uvaga na ręce. Víte, jak ztroskotal Titanic? Víte, jak zatonel Titanic? Přijmejte si děcka teraz. Držte si své děti. Uvaga na ręce. O, ledová kura! 3 minuty máme. Vodu nabíráme. Žegnajte. Pomodlete se. Nemáte nikdo husle. Kdybychom si zahráli orchestru vyhrává. Dobře, přátelé, dámy a pánové, tamhle vepředu vidíte tu kostru? Vydáči tam ještě kostru, kterou na tý skále. Vida. To byl náš šéf, málo platí. Dobře, přátelé, páni a dámy, milé děti, zde naše plavba bohužel skončila. Moc krát vám děkujeme za vaši návštěvu. A poněvadž jste si nechoupili zpáteční jízdenky, můžete skákat do vodičky na shledanou. Tak prosím. Panstvo, tutaj v tomto místě srdečně vám děkujeme za vizitu. Je konec naší výčačky tutaj. Prosím, vyše dáme, bo nemáte kupené bilety povrotné. No, kobědy do pěrče, pojďte si tu pěrky na ne, přestaň. Dobře, uděláme teďka a urobíme teraz taky nejrychlejší, nejšipší obrut Titaniku. Patent český. Všichni vstávajte, prosím. Nenorobím si žádný. Všichni vstávajte teraz. Obracajte se do pana kapitána. Předejte na tu lapu, kde je za vám. Ale všichni běhá na včas. Aha, teraz druhou stranu. Teraz všadaš tam. Druhou stranu. Dobrý. Nejšipší obrut. Já se třeba teraz za rok. A ja cię wyczerpię. Bardzo nie uchylajcie. Dívej się do przodu. Ja wam jeszcze ukażę tady nieco. Tady na prawej stronie ta żółta skala. To jest największy skalnik Wyrania Wysokogórska. Wyrania Wysokogórska, zobaczcie w prawo. Akurat w zębie nie ma mojej wypadny, bo jest to wielka. Tady ta skala, co nie ma zębie, ponieważ nie ma mojej wypadny. Tak. A w tomto miejscu na końcu toho jezirka mamy hlubko wody pochodniki. Ale musíte stát hlavou dolů. Hlubokost vody v tomto místě na konci tého ježolka, panstvo, už je z pokostky. Hlubokost. Ale musíte být hlubou důl, takovou. Potom hlubokost pokostky. Motor, šilník na pent, jak vidíte, jak vydáč ekologičný turbodiesel. Turbodiesel na becherovku, albo na žubrovku, albo na slivovicu. 1 liter, džen to žere. No, to je dobrý, to je dobrý. Zažere. Říkal jsem ti, že se překotíme, nepřekotíme. My se teďka pokusíme obeplout havajské ostrůvky z té druhé strany. Takže my teraz obeplíme havajské z druhé strany. Před námi kanál na Mach. Pod námi je Eurotunnel. Za pajdu tady máme celý svět. Za 50 korun celý svět pak spadl. A tu, zobaczcie, podívej, tu máme zlatou rybu, no, ale zdechlu.
A to ten profesor Michael Jackson i memoria. Pierwsze kosmetyczne operacje. Na prawo Spider-Man. Pozor, pozor, uwaga. Spider-Man. Velmi pekné kraviny tu máme. A je tam vidět biedronka. A tu biedronka. Beruška. Zaraz budete z kolidu. Máme všechno tu tady najžorké. Ale to jsou všechno pravdivé? Ten bajůk je pravdivý? A to to teda nevím, co je. To nevím, co je. To tu včera nebylo ještě. To je asi chyba Jožin z Bažin, tež po halucinku. Jožin z Bažin po halucinku. Přátelé, já vám asi musím něco povyprávět. Ještě vám musím Państwu coś powiedzieć. Naše jezírko Jeziorko jest bardzo unikátné, velice unikátní v celé střední Evropě. V celé środkové Evropě je unikátné, bo ono zimou nikdy nezamarzne. V zimě nikdy nezamrzá toto jezírko. A jeden raz to byla taková skupina, grupa geologů. Všichni bádali, proč, dlačego toto jezírko, Ježorko, v žádné zime nikdy nezamrzne. Potom nakonec potom všichni vybádali, že jezírko, Ježorko, nikdy nezamrzne, proto dlatego nezamrzne, že v listopadě z něho vody vypušťáme. Proto nezamrzne. Ono nemá vodičku. Není vody, není ledy. A tady chceme teďka vplůli do velice zajímavého místa, tady v tomto místě, kdyby někdo z vás do vody hodil jako tisícovku, jo, no, tak byste viděli plavat převozníka. Pajso, já se pokusím k tomu pomoct. Toto místo je bardzo čekavé, bo v tomto místě ktoś z vás do vody vručí 1000 korun, tutaj, tak zobačí kapitána, jak bude plivat. Tak je. No a tady velmi pěkné české pohádky, krtek bez kalhotek, kretík bez majtek a rozřez navalený už od rána. To máme taky do pokoji. Na pokoji mám taky musel. Kde chodnočka to zase? Bez kalhotek. Bez kalhotek. Před vámi kapitánský výsek pod rovnou. Teď jsem na brigádě tady. Teďka pozor, ale tamhle to není hydrant, ale maják a bajsko z trubku. Latarnia morská, pańsko, która znaczy o matko, córko, miejsce krytyczne. Golfstorm, chodźcie, rozłupujemy loć, rozbijamy. Dawaj na tą końcu. Idem do góry, idem na horu. Tam je nahoru, tam je opice. Vidíš mauku, mauku? Vidíš opice? Já jsem včas chtěla na vyzvání globa mauky. Vidíš opice? Ano, vidíte? Globa mauky. Vidíš mauku? Tak je. No na mě nepač, tam je mauka. A vedle opice napravo je dupac u něj všem do garážu. A vedle opice má opět pravý kroně. Zadek se nechce jsme do garáže vedle opice. A jak hoří opice? To vidím, to jo. A tam je zadek se nechce jsme do garáže. Po polsku se to nazývá. A je to pierwsza prawa, którą mówię teraz. Te skłony te do kryszejniku nazywa się lisienik syrnaty, podle tej barwy jako syra. Samozrejnie po co z niekim i... A jest to pierwsza prawa, którą wam teczka zgałam. A kam oni plynu? Evropa je sam. My plyniemy za Angelo.
Dobrze Państwo, także pozor na ręce, pływamy do Singapuru, uważajcie Państwo na ręce w lewej stronie, uważajcie, poszukajcie paszporty, pływamy do Eurozony, będzie celna kontrola i osobista, prawdę są pasy, pływamy do Eurozony. Słuchajcie, jak macie przy sobie narkotyka, podbijanka, alkohola, wszystko, wszystko oddać panu kapitanu, co biskupcy, powiedzcie. Wodą na szybę zjechuje czysta, przeczysta. Jako drugie, wyszarują kobiety, bo jesteśmy tu dżentlmenami. Jako drugie, wystąpiły żony, ponieważ my dżentlmeni. Ale wystąpiły i wyszarają na prawą stronę, panowie na lewą stronę. Specjalnie dla blondinek, tam je prawo. Także se mějte krásně, počkejte. Pro kapitána Narum. Bavte se dobře dalej ve skalách, děkuju vám za vítání. I komu se podobalo moje bajení, můžete tam třeba tu zručit, to je smyska palivovat. Děkujeme. Naschledanou. Do viděnia.